Znám jednu farnost, kde mají nádherný veliký kostel. Je sice obestavěn domy, baráky, paneláky, ale věž jde vidět na míle daleko. A zastupitelé města navrhli farnosti, že jim dají peníze, aby krásně opravili věž. A pan farář v Lídně poděkoval a řekl, že ne že nejprve je potřebí opravit chrám a teprve potom opravovat věž. A já jsem se ho ptal, co ho k tomu přimělo, proč nevyužil té nabídky, té možnosti, tedy opravy věže. On říká, no tak důvod mám jasný. Víš, oni nám dají peníze teďka, ať opravíme věž, která jde vidět ze široširého okolí, a potom, až budeme potřebovat tu větší část opravy chrámu, tak nám řeknou, nic vám nedáme, když to máte pěkné. To jde z dálky vidět, že to máte hezké. To je docela moudré. Je mnoho měst, o kterých vím, že když k ním přijedete, tak mají nádherné, opravené a natřené fasády na náměstí. Člověk tam přijde a žasne a kochá se a je mu tak trochu líto, že to stejně tak není u nás. A potom, když vejdete do těch jednotlivých domků, tak větší ruiny a barabizny nenajdete nikde a najednou jste rádi, že bydlíte tam, kde bydlíte. Fasáda vyštafírovaná, naštrajchovaná, přenádherná, ale uvnitř hnus fialový. Mokro, plíseň, binec, vinec a to vůbec nemáte už ani chuť, ani odvahu se podívat, co je za tím barákem. My jsme svého času ve Farnosti měli takové boční oltáře v bočních kaplích, Byly nádherné, mně osobně se líbily, ale museli jsme je dát pryč. To vám potom lidé nasazují psí hlavu, že jste obrazoborec a že ničíte a likvidujete a tak dále, a že jste modernista. A kde co vám přistane na hlavě, to tak bývá, s tím musí člověk počítat. Ale pozvali jsme na to odborníka, restaurátora, který když přijel do té farnosti a podíval se na ty boční oltáře, tam hrozilo nebezpečí zřícení, že to prostě lidem spadne na hlavu a vy, když za to nesete zodpovědnost za zdraví, za bezpečí a tak dál, tak jste jednou nohou v průšvihu, když s tím něco neuděláte. A tak mu říkám, co s tím můžeme udělat, s těmi oltáři. A on říká, no co, připravte si milion 800 tisíc na opravu jednoho, protože jestli ten oltář vypadá pěkně, tak víte, víte díky čemu, že ho pohromadě drží jenom barva. A do toho vážně stačilo takhle dloubnout prstem a prostě sypalo se to úplně všechno. Víte, to, to je se vždycky člověk ptá, to je zajímavé. Doma by ty červotoče, ty žrouty nikdo nechtěl ale do kostela všechno dobrý. Tam to budou bránit prostě tělem a duší. Jo? Vemte si to do obyváků s tím červotočem. Jo? To by každý uvažoval trochu jinak. No museli jsme je odstranit, protože milion 800 tisíc na výstavbu nového oltáře zkrátka dost dobře zatím nemáme. Až vyhrajeme v lotérii, tak možná se do toho dáme, pustíme a vrátíme to nějakým způsobem zpátky. Ale víte, hovořím o tom z toho důvodu, že když něco pěkně vypadá, tak to ještě neznamená, že je to zdravé, že je to dobré, že je to v pořádku. Vemte si, že byste měli nějakou nemoc, nějakou chorobu a kluci, vy jste tomu ještě naštěstí hodně daleko, že by vám kosti a páteř drželi to tělo jenom tak, tak, tak. My dříve narození už víme, zač je toho loket. A teď vám lékaři řeknou, no podívej, něco s tím musíš udělat baští vápník, jo, nějakou podpůrnou ré, léčbu, nějakou medikaci, jeď do a tak dál. Musíš se postarat o to, aby ta kostra tě nějaký čas ještě udržela. A vy byste řekli, ale co tam, kde pak? já si obleču hezké šaty, teď to nikdo nepozná. Jo, tak se můžeš jako parádit, jak chceš, ale prostě ty šaty, ti tu kostru a tu životaschopnost organismu prostě neprodlouží ani nezajistí. A tak bychom v tom výčtu různých věcí mohli pokračovat. Víte, jak je hrozně nebezpečný v tom našem životě takový falešný estetismus. Falešný estetismus, který sám o sobě, když je pustý, když je prázdný, když je dutý, tak je špatný, je nebezpečný, je směšný. Tak to někdy bývá i v našich kostelích, o tom se můžete přesvědčit, to je taky zvláštní paradox. Víte, je mnoho chrámů, kde mají krásný oltář, krásný svatostánek a největší binec z celého kostela najdete právě za ním. Ze předu pozlacený, máte tam květiny, výzdobu, zlaté svícny, běžte se podívat za ten svatostánek. Hadry, kýble, hnící, květiny smradlavé, neumité vázy, najdete tam připínáčky, štafle, žebře. Já vím, že ono to není kam dát, já tomu rozumím, když to sami známe, ale přece jenom je-li něco nazýváno svatostánkem, tam, kde poklékáme, tam, kde Bohu vzdáváme úctu, a z druhé strany je svinec, binec, opičinec, je tohle to normální? To je estetismus, to není v pořádku, s tím je potřebí něco dělat. Když je něco svatostánkem, má to být stejně tak krásné ze předu, jako ze zadu, ze zora i ze zdola. Ono se to dobře mudruje, když máme barokní kostely, že? Ale přece jenom v těch moderních stavbách už se to dá jinak ušetřit, jinak na tom pracovat a podobně. Ale aspoň nad tím přemýšlet není špatně. Víte, mnoho věcí je v životě špatně, když nám to drží nějaká fasáda, nějaká barva. Třeba v rodině, Vemte si, kolik věcí člověk v rodině má, které jsou zlé, které jsou špatné, které jsou chrobalivé, napadené. A teď lidi, ticho, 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 nic neříkejte, nic nemluvte, nechte to tak, nějak to udělíme, aby to lidi nepoznali, aby lidé něco neřekli. A te, víte, místo toho, to víte, že je daleko náročnější prostě do toho kopnout a prostě podívat se na to a uzdravit to a sanovat to a předělat to a přestavět. A, a je to náročnější. No ale ten estetismus kam vede? K zabouchnutým zavřeným dveřím a k průšvihu a k takovému konečnému konstatování amen, amen, pravím vám, no neznám vás prostě, jo. Hovořím o tom z toho důvodu, že na to přemýšlení, na touto meditací nás dnes přivádí boží slovo dnešního evangelia. Bylo deset ženských, bylo deset panen, pět pošetilých, pět prozíravých. Umím si představit, že ty pošetilé, že to byly estetky. Jo, že oni seděli a žvanili a vykládali a mudrovali a povídali vtipy a řechtali se, proč ne, je to prýma. Ale pucovali a cídili prostě lampu. V lampa v době Ježíšově, děti, to bylo něco, co my si dnes neumíme představit. Máme čelovky, máme baterky, všude a v kteroukoliv noční hodinu, když potřebujeme, tak si rozsvítíme a jdeme kdo tenkrát neměl připravenou lampu plnou oleje, nedošel vůbec nikam a byl úplně nahraný. No a v našem životě také, vemte si, když člověk má tu svou životní lampu a jenom ji leští a pucuje a prostě čistí a štafíruje, občas na ní a neustále pucuje lampu, jo, a pak si myslí, že ji prodá za pár grošů někde ve frcu, ale k tomu ta lampa určená není. Ono tak úplně ani nejde o to, jak ta lampa vypadá, Spíš jde o to, co ona obsahuje, jestli tam je ta užitná hodnota, jestli tam je v ní to, ta náplň, kterou já potřebuju, proto abych kdykoliv mohl prostě výjít do světa, výjít do života. Často i temným údolím a stínem bolesti a trampot a svízelí a smrti a všeho toho, co je prostě potřebí. Ale prostě to evangelium nás upozorňuje na to, buďte bdělí dávejte pozor, buďte připravení. Nespokojte se jenom s cíděním té lampy, která sama o sobě je úplně na pendrek, když nemá obsah, když nemá olej. Protože nevíte den, nevíte hodinu, kdy přijde ženich a řekne tak pojď, zapálíme a jdeme domů. Jdeme na svatbu. <laughs> a kam chcete jít, když pendrek uvidíte, když je lampa prázdná? To je průšvih jako vrata, který si neumíme prakticky vůbec ani představit. Takže, bratři a sestry, pro povzbuzení i praktickou takovou radu, ten náš život nemusí zrovna vypadat, Bůh ví, jak zajímavě, nemusí být vyblejskaný, vycíděný, přenádherný, že všichni žasnou, ale když má v sobě tu náplň toho oleje, který dává smysl, význam, hodnotu, nadčasovost, věčnost, máme vyhráno, protože si s ním můžeme posvítit na cestu. Je úplně na nás, ke kterým těm panám se přiřadíme. Zdali těm pošetilým nebo těm prozíravým. K obojímu totiž stačí velmi málo.